Když se řekne lednice, většina lidí si představí krásný zámek, zámecké zahrady, dobré jídlo a víno, nebo třeba minaret. Málo koho už ale napadne stolní tenis, i když má v lednici mnoho příznivců. Dneska tu máme prvý ročník turnaje stolního tenisu, ktorý je práve v lednici a je to medzinárodný stolný turnaj s tým, že sme reflektovali výročie Československa, takže medzinárodný v tomto podaní znamená československý turnaj. Začali sme tu s chalanmi hrávať stolný tenis a sme sa rozhodli, že po určitom čase by bolo vhodné zorganizovať nejaký turnaj, na ktorý sa prihlásia hráči vysokej výkonnostnej úrovne. Ja som veľa rokov hrával futbal, ale po 4 operáciách kolena, kde mi absentuje krížny väz a tak som sa rozhodol pohybovo sa dať na nejaký iný šport, ktorý mi bude viacej vyhovovať s týmto mojim defektom. No a to sa udialo asi pred 4 rokmi, takže pred 4 rokmi som prvý raz de facto držal raketu v ruke a na mne je vlastne viditeľné to, že ak človek chce a venuje tomu viacej času a snaží sa profesionálne trénovať, tak sa aj z nuly dokáže vypracovať povedzme na krajskú úroveň. Přihlásilo sa okolo 30 účastníků z širokého okolí. Co je má pro výhru motivovať? Sú tam dárkové poukazy do tunajších lednických lázní obecných, sú tam masáže, sauna a tak ďalej, je to v celkom slušnej výške 1500 korún a plus tam máme nejaké také potravinové balíčky, samozrejme sme na Morave, takže veľmi kvalitné víno. No a cena pre víťaza je v podstate také sochárske dielo. Je to tady úplně poprvé, ten turnaj, a já můžu je to jenom kvitovat, protože vlastně v dnešní době, když lidi sportují a sejdou se, tak je to taková pěkná atmosféra, lidi si povykládají a mají k sobě blíž, takže skvělý, a doufám, že ty ručníky budou dál pokračovat. To. Ten stolní tenis je hra, která se dá hrát opravdu. Já jsem hrál proti 80-letým lidem, jo, a hráli výborně, takže to je takový další sport, který se opravdu dá hrát hodně, hodně let. Tak hraju 6,5 roku, začal jsem, připadalo mi to jako hezký sport a plánuju pokračovat. Jsem tady hráč stolního tenisu, tak se pokouším nastartovat sezónu tady v lednici na turnaji. A jak dlouho hrajete stolní tenis? Stolní tenis hraju nějaký ten pátek, asi 13 let. A jak to začalo? Asi rodiče mě k tomu přivedli, ke stolnímu tenisu. Když se na to podívám, tak špičkový turnaj, jsou tady dostatek místa pro stoly, pro hráče, rozhodčí taky super, nejsou žádný prodlevy, myslím, že dobrý. I když se jedná o úplně první turnaj tohoto typu v lednici, místní organizace si pozvala mezinárodního, velmi kvalitního rozhodčího. Ať už hrajete stolní tenis půl roku nebo 13 let, přijďte se určitě sami zúčastnit příštího ročníku turnaje v lednici. Potkáte totiž kvalitní hráče z širokého okolí, porovnáte své dovednosti a třeba i něco vyhrajete.